Takže dámy a pánové, já vás vítám u našeho dalšího dílu z Champion Marathonu, hrajeme Kazixe, protože na řadě, že jo, tak jako vždycky. Každopádně uvidíme, jak nám to půjde. Já jsem si původně chtěl tu pět svinu, ale tak jako Champion Marathonu už nebyl nějaký ten pátek, takže musíme zase trošku se k tomu vrátit, že jo, nemůžeme od toho úplně upustit. Teď jsem zadavě, jak nám to půjde, každopádně doufám, že to video bude stát za to, protože ty poslední dvě jako to bylo lehce k pláči. Tak doufám, že se to teďka zlepší. A že to bude úplně tisícku jedný oproti těm předchozím dvou, protože jinak mi asi klepne už z toho. Jinak nevím, co bych tomu víc dodal asi. Takže v jungle je proti nám Lee Sin. Tak jsem zvědavý, jestli ho tady někde potkáme, jestli bude chtět nějaký zajímavosti tady nás zkoušet. Což si zatím teďka jako může dovolit, tak uvidíme, jestli ho potkáme třeba na red buffu nebo ne. Necháme se překvapit. Přijde mi to nějaký nahlas. Ale mám to jako vždycky, tak já nevím. Jsem vždycky šila nějak hudba nebo něco. Zjistíme v další písničce radši asi. No já si jdu back, nebudem tady úplně teďka jako provokovat. Přece jenom Kazixuka jsem teďka nehrál asi naposled na videu možná, že jako... Radši si jdem back, koupím vačetu a teďka už půjdem na jistotu. Takže hrajeme s divákama, verše hraje na botu Jinxku. Proti One Trick Pony Vayne. S 500 rankedama nebo kolik jich tam má. A je Iverne. No jo, dobrá práce. A pojď. Good job. Tak, to by bylo. One Trick Pony Vayne už je trošku zdecimovaná. Aspoň tady doufám. Jenže já teďka nemůžu, já můžu na ten mid, ok, chtěl jsem říct, že nemůžu nikam, když jsem se podíval na top. A ten mid bychom mohli zvládnout, já jsem si pojel také range na Ečku, protože už si to moc jako úplně nevybavuju. Abych tam nehodil nějaký fail, on tady má Vardu nebo co? Asi jo. Teď tady má Vardu. Si hlavně myslím, že teďka jich potkal Lee Sina, takže má teďka asi začátku možná navrch, si myslím. Jako si úplně 1v1 tady jít nechci. Ale Blučko tam ještě má. Se jenom verneme. Až ho půjde, tak třeba něco můžeme zkusit, uvidíme. Co jí nezapomněl ten Lee Sin, ne? Nezapomněl. Jako s Lee Sinem tam jsem jako hned na tom Blučku. Tak asi jiný gang. Já nevím, nebo jestli jako to můžu se dekat Midařovi. Jako měl asi DCčko, jako jinak mi to nedává smysl. No, už. Na to se mi nelíbí, ten jeho blbej ten. Oh, ono toto. Umře, ne, na... Má ten red buff neumře, ježišmarja, jak to dvojitý, můžete mi vysvětlit, jak to dvojitý Včko mohlo prostě proletět skrz něj. No jako, možná jsem ho poslal špatně, ale fakt se mi zdálo, že to jako proletělo, no, co se dá dělat, nevadí. Nebo on jako, no, bychom mohli možná nějak, škat. Kdybych to trefil, tak jsem ho ještě možná mohl jít. Tak nevadí. Aspoň dáme to blučko, aspoň ztratil nějaký XP a něco. A mohli se pojat na ten bot ještě rovnou, když už jsem tady. Trošku ještě vyprovokovat tu Vayne. No, to by šlo. Tak. Dobré. Ale. GP nemá ultu. Jsem ani nečekal, že už jí má. Jsem se nějak nekoukal, mi trošku uniklo. Tak, aspoň, že z toho nic nemá. No a každopádně já jsem trošku pozadu, já chci taky šestku. Potřebuji trošku se někde nakilit, protože jinak ten Kazix jako
Kazí se jeden z těch čempionů, že když máte killy, tak vás to strašně baví, ale když je nemáte, tak mi to jako, tak mě to osobně moc nebaví. Takže uvidíme, jak nám to půjde. Já myslím, že potřebuje ještě tak 1-2 killy. A začne to být pořádná zábava. Teď jenom někde musím najít, někde vyhledat. A hlavně nevím, jestli si mám evolvnout na 6C Kvéčko nebo Ečko. Jsem se nějak extra nekoukal, jak to teka je. Ale asi na damage dáme na 6C Kvéčko a pak se dám asi na 11C Ečko. Na ty resety. A Bluško je za 8. Jenom proskoumáme, jestli tady náhodou není. Přemýšlím, že bych to smajtnul. Jenom na manu. Než jako jsme jí měli docela dost, ale tak plná mana se hodí víc, že jo. Stejně ten smajt za chvilku máme zase. Kam se to TF-ko vypařilo? To možná půjde na bot, jo, zlato. To je pochybuju, že by tady s Lisetem čekali u mě v džungli, když jako možný je úplně všechno, jo? To už jako zase úplně všemu se divit nemůžu. Jak dlouho on má to Bluško, za 2 minuty až? Byl hodně zpomalený jako s tím Blučkem. Moment, já potřebuju 6. Já chci ten top až ne, otoč se, kámo, otoč se. Ne, neotočí se. Doufám, že tam neměl Vardu v tom křoví, by mě úplně zbytečně viděl, kde jsem teďka. No, sláva, tak. Dáme si teda kvečko. Vezmu si tady ještě redbuff, jako jsem propásl ten top, no. Tak jsem se tady tak jako plantánským krabákem. Nevadí. No, až si vidí úplně v prňák. Jsi asi nějaký nachcípanej. A já už běžím na ten top. Tam vidím kill, tam musím bejt. To je úplně jasný. Ten kill mi někam utekl teďka. Moment, GPčko. Má flash, jsem si to skrýl s petlským TFkem, jsem si říkal, proč měl ghosta. No jako, to se mi moc nepovedlo. Já jdu pryč. Úplně už všeho být nemusím. Tak. Dobrá, tak tohle by šlo. Tak teďka si myslím, že už to bude ta správná zábava, jo? Teďka už bude mít pořádný ADčka, nějaký boty nebo... Ale jo, koupím si boty, jistota. Potom bych je nepotřeboval, zase bych nadával, že mám zbytečně o jeden longsword navíc místo bot. Vezmu to radši takhle. Za jak dlouho nemají red buff, už to mají skoro v půlce. Bychom se, ou, byla škoda. Ou, to byla další škoda. To měl takový double štěstí, lehce. Možná spíš teda těžce, ale tak. Takhle máme tu ultu, až to má ještě 82,5 sekund. Jsem myslel, že to má tak 70. Ajajaj. Revardu nemají. A tady asi někde měli. Ach jo. Nevadí, no, tak musíme počkat chvilku. Co ten Lee si? 0-1-0 zatím. Kam zase běží chlapec? Portit na top. Já kretko tady mít nemůžu, protože měli předtím to, že jo? Měli předtím na botu oba dva. Já běžím na ten bot, jo? Já to musím trošku oběhnout. Ty volá to. Tak, já běžím. To už jí snad nedožene, ne?
A, ah, super. Bylo to docela těsný. Ale máme to. Takže bych potřeboval možná helpnout, já nevím jak. No mi to bude asi chvilku trvat, no. Kolik stojí monitor VT Vško 55, no to používat nemusíme zatím. Zase takovej kill, ne? Dneska unlucky. Lehce. Respektive opět těžce. Tak. A takhle to bude asi ty Amaci, myslím. Nebo co se na to dá stavět? Já si jen to tam. No to bude snad dobře. GPčko nemá zase Rko. Klasicky. A tak já si vezmu asi blue buff. To už nějakou manu má, takže snad se nebude zlobit. Jak si hlavně tu jedenáctku, protože jak může mít nějaký ty skákací resety. To úplně jako zbožňuju na tom. To jako v tom teamfightu uděláte zázraky, bez toho se mi to jako moc úplně nelíbí. Kdybych tady někoho potkal někde, je tady ta možnost. Na kolísa 0-1-0, toho musím dát asi úplně v klidu. Jestli něco hodně nepodělám. Ale... Co ten Iverm, ten jako tady, tady je Lysin. Tak aspoň ztratil toho z Wraithu teďka, no, tak když už nic. Já počkám než to. Já jsem pořád si myslel, že toho Alistara bude kopat, tak jsem jako nechtěl skákat, protože by mnou maximálně prolítnul. A ona kopak to úplně vzdala si. Což mi jako nevadí. Tak teďka se teda vydáme asi na ten mid. Jdeme už jenom pushovat asi, to bude asi takový nejjednodušší. Potkáme tady TF-ku, nepotkáme. Protože já potřebuji ten dlouhý skok už. Se možná mohl nechat, jako ta koule už by ho zabila, to bylo... Bylo takový nemilý, já si myslel, že už kouli nemá. No ale konečně ta hra nějak vypadá. Třetí a konečně taková jak má být, taková klasická, takhle se mi líbí. Da. Pojď sem. Co ten tady chce dělat zase? Ještě Lysin do toho. Jako ty mě asi budou chtít, co? No, máme ještě 2 sekundy. Teďka už je Vayna. Já nechci. Co to musíme dát? Jednu raketu. Tak dvě. Jo. Ježíš Maria, kámo. Tak tohle nebylo úplně milý. Ale tak máme ten inhit, ten byl důležitý. Když se tam první potom nechtěl vracet už. No. Teďka na to botu budu tak ve dvou, ve třech. Takže můžeme mít na ten top, asi zalítneme. Tak to pěkně pokosíme všechno. Bude, já jsem předtím dával tu visionku na botu, že jo. Tak tam už ji nepotřebuje, takže si myslím, že už může být úplně kam jinam. Tam už není úplně nutností. A každopádně mohl bych si postavit ty boty potom. Doufám, že na ně nezapomenu. Kluci, utíkej Kazixi. A jako na to, že mám jedničkový boty. Tak nejsem zase úplně tolik pomalejší. Už jsem se bál.
Tak, Vejna je teda na topu, jo? Jak to? Co se s ní stalo? Jako kouše dost, no, prostě Vejna, no. A to asi tuhle hru hádám stačit úplně nebude, si myslím. A už si tu jedenáctku konečně. Tohle ještě není Kazix, tohle je takový cípák ještě furt. Takovej Lojza. Já mu tady vyfarmím, snad se nebude zlobit. No tak, jdeme dál. No tam může to fajtit až jako někam do báze. No je tady redko, blučko. Jako damage máme solidní. Teď jenom bych ho ještě docela rád využil, aby jako ta hra zase nebyla úplně o ničem. Musíme pushovat rychlejc. No jako si myslím, že to vypadá zase na nějakou kratší hru. No po další době, jo, jako předtím ty hry, ty dvě to jako to zase trošku napravili. Doufám, že to nebudu tankovat. To víš, že to budu tankovat já. Dula by to tankoval někdo jiný. Tak už vedeme miniony. Můžeme vzít třetí. Jako oni už to asi vzdali, tak přece jako v 18. minutě přijít o tři inhyby, to asi není úplně to, jak by mělo vypadat win. Z jejich strany samozřejmě. Tak, máme konečně Ečko, když si myslím, že už je nám jako de facto asi k ničemu. A musel 2000 ještě. Jsem ani neskynul dát tu hydru, jak se to vypařilo. Au. Ne, já si chci jenom tady trošku dolej vstýlovat. Kde vyšel ten Lee? Au. No už tady nemáme verču, takže už se mi to úplně jako moc nelíbí. Já už tam nejdu, to je sebevražda. Takže já mizím, koupíme si Swiftnessy asi nejspíš a no a dejme tomu, že bychom to mohli vzít ještě takhle a běžím. Tak dáme si ještě draka. Nice, prediction. Na milimetr vypočítaný. No Verča, já než se tam doplantám, tak už to asi bude mít. Nevadí, třeba příště. Ten Lee si ho tam trošku nezvládá. Nechci na něj být ošklivý, ale má trošku problémy, bych pravil. No tady je one trick pony Vejna taky, to má taky trošku dilema. Pomůžeš mi zlatý s drakem? No s drakem, s baronem. Co si říká, co jsem řekl špatně? Tak už vím, no tak. Nevadí. Nějaký přeřeky jsou tolerovány. Ale. Ale oni už trolej, to je nespravedlivý. Ještě mohla být nějaká zábava. Tak jo. No ok. Verša si to vychutnává. Já na to, že mám 10-1, tak absolutně nechápu, že jsem k tomu přišel, asi jak slepej houslím, ale my to fakt ani neudefovali proti minionům, no. Jako 19. minuta, nebo co to bylo, nebo 20. Dobré, no. Jako proč ne? Tak.
Já jako nevím, jestli mám otvírat vůbec ten damage, protože si myslím, že jsem jako tam nic moc jako nedávám. Ne, ne. Já když se dívám vedle jako na Virgin monitor, tak se mi to úplně nelíbí, ale tak já ten damage prostě ukážu. Na to, že jsem měl 10-1, tak ten damage jsem asi někde jako ztratil cestou, nebo já nevím. Cestou těm killů jsem o to někde přišel, nechápu, ale tak, OK. Každopádně dámy a pánové, vám děkuji, že jste se mu zahráli, vám děkuji, že jste se na to video dívali, doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že to příště bude zase v pohodě, že to nebude prostě něco jako ty předchozí dvě videa, kde to bylo 3-15, 3 lidi, nebo co to tam bylo, takže tak. Každopádně, mějte se, uvidíme se snad co nejdřív a zatím, čau.